Určitě to všichni znáte. Vyjde nějaký trailer na novou hru, která vypadá naprosto božský a úžasně revolučně a jako hra, kterou jsme ještě v životě neviděli. No a pak vyjde, no a s gameplay trailerem se nedá vůbec srovnávat. No a v tomto videu se právě podívám na 10 nejhorších downgradeů za poslední roky. Číslo 10. Anthem. Asi jedním z největších zklamání byl Anthem, který při vydání gameplay trailerů vypadal naprosto božsky, úžasně, zábavně, no prostě dokonale. V podstatě hrajete za člověka, který má na sobě oblek Ironmana a lítá si po planetě, plní různý úkoly a zabíjí různý monstra. Bohužel jsme se při vydání dočkali jenom toho lítání. Všechno ostatní, jako svět, dynamické počasí, prostředí nebo NPCčka žijící vlastním životem, už byste ve hře hledali marně. Je to ale obrovská škoda, protože hra vypadala strašně dobře a pracovalo na něm studio BioWare, což jsou mistři RPG žánru. Takže se dalo předpokládat, že hra bude opravdu fajn, bohužel je ale opak pravdou. Číslo 9. Mass Effect Andromeda. Když už jsem u toho BioWare, tak nesmím zapomenout zmínit Mass Effect Andromedu, což je vlastně hra od BioWare předtím, než vyšel Anthem. A možná právě Andromeda nám mohla napovědět, že ve studiu není něco úplně v pořádku. Hra sama o sobě špatná 100% není. A pokud máte rádi Mass Effect, určitě doporučuji si ji zahrát. Hra má zajímavý soubojový systém a celkem i zajímavý příběh. Zpracování planet je tam taky celkem zajímavý a prozkoumávání je celkem zábava. Takže pokud jste nehráli, určitě doporučuji. Co ale hra postrádá, nebo minimálně postrádala, protože dnes už je to o něco lepší, ale furt to není úplně ono, tak jsou nějaké propracovanější animace obličejů, které hra měla fakt strašné a všichni vypadali, jak kdyby zrovna umírali. Číslo 8. Watch Dogs. A první hrou od Ubisoftu na našem seznamu tak je právě zmiňovaný Watch Dogs. Tuhle hru jste na tomhle seznamu asi čekali úplně všichni. Každopádně se první díl Watch Dogs ukázal s naprosto nádherným trailerem s revolučním nasvícením fyzikou, teda minimálně na tu dobu. Ta hra vypadala opravdu jako pravý next gen, protože vycházela jak na Xbox 360, tak na Xbox One, tím pádem na PS3 i PS4, takže to byl cross gen titul. Ale trailerem se prezentovala jako skutečná next-gen hra. Bohužel finální hra byla sotva z poloviny dobrá jako gameplay trailer, kterým nás Ubisoft nalákal. Číslo 7. Dark Souls 2. Očekávání od pokračování úspěšné Soulsovky Dark Souls bylo opravdu velké. Zvlášť po traileru, který vypadá jako hra na další generaci konzolí, s revolučním nasvícením, s krásně propracovanou scénou, ale i přes tohleto všechno, bohužel to, co jsme dostali, bylo skoro totožná hra s prvním dílem. Číslo 6. Rainbow Six Siege. Rainbow Six Siege se ukázal trailerem v roce 2014. Na ten trailer do dneška nezapomenu. Když jsem tu hru poprvé viděl, říkal jsem si wow, tak přesně tohleto je opravdu next gen hra, která vypadá naprosto úžasně a úplně jinak, než co jsem měl doposud možnost vůbec vidět. Bohužel finální verze opět vypadá jak hra o generaci zpátky ve srovnání s gameplay trailerem. O dost hůř zpracované světlo, poměrně značně snížená destrukce a celkový vzhled hry vůbec nepůsobí jako next gen titul, tak jako působil gameplay trailer. Číslo 5. No Man's Sky. O kauze No Man's Sky jste asi určitě slyšeli. Předtím, než hra vyšla, bylo naslibováno spoustu věcí, včetně detailních, náhodných, generovaných světů s různými biomy, zvířatami, rostlinami a tak podobně. Bohužel jsme místo toho dostali pusté planety s pár surovinama a hru v podstatě bez obsahu. Naštěstí se hra za ty roky neskutečně změnila a dneska už hra vypadá v podstatě totožně, v některých místech i lépe, než nám bylo kdysi dávno slibováno a ukazováno. Takže pokud vás tyhle ty prozkoumávající vesmírné hry baví, No Man's Sky v tuhletu chvíli 100% doporučuji zahrát, protože v tuhletu chvilku ta hra už opravdu vypadá tak, jak nám tenkrát bylo ukazováno. Každopádně, když hra vyšla, tak to byl neskutečný propadák. A pokud se vám náhodou tohoto video líbí, tak můžete zanechat tlačítko odběr, aby vám další podobný neunikly. Číslo 4. Far Cry 4. A další hrou od Ubisoftu na tomhle seznamu tak je Far Cry 4. Sérii Far Cry tak určitě představovat nikomu nemusím. Každopádně, když se podíváme na gameplay trailer, tak sami můžete vidět, že z finální verze chybí nespočet detailů, ať už se jedná o keře, stromy, sochy nebo mlhu a různý tyhle ty drobnosti. Když to srovnáte vedle sebe, tak to opravdu zase vypadá, jak kdyby gameplay trailer byla verze pro Xbox One nebo PS4 a finální verze napravo by byla verze pro Xbox 360 nebo PS3. Ten rozdíl je tam opravdu obrovský, jak sami můžete vidět. A nechápu, jak tohle Ubisoft vůbec mohl dopustit a vydat hru takhle ořezanou. Číslo 3. Zaklínač 3. Ano, Zaklínač patří mezi jedny z nejlepších her vůbec a bez pochyby se jedná o RPG Masterpiece. Ale i přes tohleto všechno se hra také nevyhnula downgradeu,
který není zase tak hrozný jako předchozích her od Ubisoftu, ale i přesto jsme se downgradeu dočkali. Zvlášť co se týče detailů vegetace a jejího počtu, nebo i vzdálenost objektů, které se renderují před vámi. I samotné nasvícení mi přijde daleko lepší v demo než v originále. Ale i přes tohleto všechno je za mě Zaklínač 3 stále jedna z nejlepších her, co jsem kdy hrál, i když má na sebou takovýhle downgrade. Číslo 2. The Division. Ano, máme tu další Ubisoftí hru. The Division se opět ukázala jako hra s neskutečně detailním světem, destruktivním prostředím a neskutečně propracovanými efekty. A budu se tu opět opakovat, ale to, jak vypadal The Division v gameplay traileru, tak bylo něco, co jsem v té době ještě v životě neviděl. A ta hra opravdu působila jako z jiného světa, jako opravdový next gen titul a jako to, co jsme sakra vždycky chtěli, aby hra vypadala, tak přesně takhle v gameplay traileru vypadal The Division. Jelikož The Division neměl už vycházet na Xbox 360 a PS3, tak to byl ten hlavní důvod, proč tu hru udělat opravdu next gen. Protože už není brzděný vývoj z důvodu Xbox 360 a PS3 a opravdu vývojáři budou moct využít v té době naše nejnovější konzole. Proto jsme všichni sakra čekali, že to bude opravdový next gen a že přesně takhle ta hra bude vypadat. Bohužel opak je ale pravdou. A finální verze tak trošku furt vypadala, i kdyby hra měla být vyvíjená pro Xbox 360. Číslo 1. Far Cry 3. No a pak tu máme Ubisoftí hru, která trend downgradeů začala. A to je Far Cry 3, kde ve finální verzi má vás sice lépe udělané oči a jeho obličej možná nevypadá tolik umělé, ale krom toho je všechno downgradenutý. Ať už se jedná o hustotu vegetace, stromy, to, že se stromy vůbec hýbou větrem a tím vytváří další stíny, které se taky hýbou, je něco, co ve finální verzi naprosto neexistuje a ani zbylý věci, které jsem teď vyjmenoval. Tohoto všechno zkrátka bylo ze hry odstraněno, z nějakého nám neznámého důvodu. Opět zase nevíme, jak tohle sakra Ubisoft mohlo dopustit. Každopádně, když to teda nějak zhrnu, tak downgrade her není žádná novinka. Vždycky downgrady tu byly a pravděpodobně ještě nějakou dobu budou. Zvlášť v dnešní době, když většina her vychází polorozbitých. Naštěstí se dneska už moc neděje to, že vyjde nějaká hra, která v traileru vypadá naprosto božsky a pak vyjde a není tak hezká ani z poloviny. Naštěstí toto byl hlavně trend předchozí generace a zvláště Ubisoftu. A to možná taky bude ten důvod, proč Ubisoft už tolik neukazuje svoje hry dopředu. Protože třeba takový Rainbow Six Siege tak bylo ukázaný 4 roky předtím, než ta hra vyšla. Takže v podstatě od začátku vývoje tu hru ukázali a pak až na ní pracovali. Každopádně by mě zajímalo, co si o downgradech myslíte vy. Jestli to vám nevadí, když se hra ukáže moc brzo ve vývoji a pak vypadá trochu jinak, anebo se radši počkáte a chcete vidět ten gameplay trailer, který bude naprosto přesně odpovídat tomu, jak ta hra bude vypadat při vydání. Toto všechno bych byl rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za všechny lajky, zhlédnutí, všechno, co mi sakra dáváte, jste naprosto boží a já vám popřeju krásný zbytek dne. Mějte se krásně, uživejte se zbytek dne a zatím čus.